Živé vysílání jakéhokoliv obsahu se stává čím dál tím více populární. Vidět věci tak, jak se dějí v reálném čase, je přirozeně lepší než přednatočené videa, takže se ani není čemu divit. Občas se však na živé přenosy omylem zachytí i něco velmi zvláštního a znepokojivého, z čeho zůstává rozum stát. Přesně na takové případy se dnes podíváme. Vítejte tedy u 10 nejděsivějších věcí zachycených v živém vysílání. Následující klip pochází z paraguajské televizní show Night of Show. Jednalo se o normální epizodu, jako každou jinou. Tomu tak teda bylo až do chvíle, než se jeden z editorů nevšiml něčeho velmi děsivého. Když se hostitelka pořadu ptá jedné z účastnic, tak se v posadně najednou objeví zvláštní silueta, která se rychle promění v něco mnohem více znepokojivého. Tento obličej dost připomíná ten od člověka až na bledou barvu očí a kůže. Čím více se zadíváte, tím víc je jasné, že se určitě o člověka nejedná. Ještě zvláštnější pak je, že produkce později dodala, že místo, kde se obličej objevil, je až moc malý na to, aby se tam jakákoliv osoba vlezla. Dále zdůrazňuje, že je místo malé dokonce i na dítě. Co si teda o této situaci myslíte? Je to vše jen hoax, který má sloužit jako propagace této show, nebo je na videu zachyceno něco paranormálního? Dejte mi vědět vaše názory v komentářích. Ještě rychle než půjdeme na další video, tak bych chtěl říct, že většina z vás, kteří sledují mé videa, stále nemají odběr, takže pokud nemáte, tak ho prosím dejte a můžeme jít dál. V tomto živém vysílání se vydali členové YouTube kanálu Hontex TV prozkoumat starou a opuštěnou budovu někde v Británii. Budova byla kdysi využívána místním rybařským průmyslem a zajišťovala mnohým v okolí práci. Firma vlastnící budovu však zbankrotovala a v polovině 70. let toto místo nadobro opustila. Místo je teď oblíbenou atrakcí pro ty, kteří se zajímají o historii této budovy. Mnozí však tvrdí, že je tohle místo také posedlé. Po nějaké době procházení dlouhých a špinavých chodeb se tým zeptá, zda nejsou přítomny nějaké duše, které s nimi chtějí komunikovat. Nedostane se jim okamžitá odpověď. O pár minut později však uslyší záhadný zvuk. Když se snaží najít zdroj tohoto zvuku, tak jeden ze členů údajně spatří tmavou postavu běžet v jedné z chodeb. Hello? Don't please run too fast. Stop. Someone running down that corridor. Yes. Nikdo jiný postavu pořádně nezahlédne. Později, když se ale o tomto zjevení baví, se zdá se postava objeví znovu. Podívejte. Could you knock again? And if you knock downstairs again, we will go downstairs. Může to být docela těžké uvidět. Tady to tedy máte znovu zesvětlené a zpomalené. Co se tedy děje v této staré opuštěné budově? Někteří diváci si myslí, že se jednalo o zesnulého zaměstnance, který stále chodívá po svém bývalém pracovišti. Ostatní jsou pak více skeptičtí a domnívají se, že je to vše jen fake. Dejte mi tedy vědět váš názor v komentářích. Tento další záznam pochází ze stanice rádia, kde se hostitelka a host baví o popové hudbě. Nejdříve mají normální konverzaci a vše jde podle plánu. Na videu jde také vidět, že byli v místnosti jen sami dva, takže je nemožné, aby byl za událost, která se během tohoto vysílání stala, odpovědný kdokoliv přítomný. Pár minut do konverzace se tedy stalo tohle. Jedny noviny postavené mezi nimi najednou vyletěly pryč ze stolu. Tento incident ani jeden vůbec nečekali, což jde jasně vidět i na videu. V místnosti nebyl nikdo ani nic, co by mohlo tento zvláštní jev způsobit. Ani člověk, ani vítr nebo provázek.
Jak je tedy něco takového možné? Napište mi dolů do komentářů vaše teorie ohledně tohoto videa. Následující záznam pochází z živého vysílání mexické televize, na kterém hrála show The Play of the World. Během jednoho ze skytů vzal muž oprostřed nějakou tašku a položil ji na stůl. V tom se však stalo něco kompletně nečekaného. Poté, co muž položí tašku na stůl, se tato taška sama od sebe pohne o pár centimetrů doprava. Pohyb byl sice malý, ale pořád dost jasný na to, aby nešlo jen o nějaký optický klam nebo něco podobného. Po položení tašky se jí muž již vůbec nedotkne, což vyřazuje možnost, že měl s touto aktivitou něco společného on. Ostatní účastníci jsou taktéž moc daleko na to, aby s taškou jakkoliv manipulovali, a navíc vidíme všechny jejich ruce. O tomto incidentu vzniklo mnoho teorií, ale nikdo do tohoto nedokázal zjistit, jak se něco takového mohlo stát. Jediné vysvětlení je podle většiny diváků to, že šlo o nějakou paranormální aktivitu. Co si o tom ale myslíte vy? Toto živé vysílání od Facebook uživatele Gabriel Navarro je podle mnohých jeden z nejlepších důkazů paranormální aktivity. V něm se autor uprostřed noci vydal prozkoumat opuštěnou školu, nacházející se někde v Mexiku. Livestream začíná Gabrielem, jedoucím po odlehlé cestě v úplné tmě. Po dlouhé cestě konečně dorazí a vstoupí do onoho dlouho zapomenutého místa. O této škole toho mnoho známo není. Byla postavena v roce 1954 a stojí na dosti odlehlém místě uprostřed ničeho. Po dlouhých letech problémů s vedením školy začaly rapidně ubývat studenti a škola tedy musela zavřít a místo opustit. Místní se snaží této opuštěné škole co nejvíce vyhýbat. Věří, že zde stále přibývají duše a další paranormální entity. Když Gabriel obchází školu, tak jde jasně vidět, v jakém stavu po letech budova je. Potom, když se rozliží po jedné ze starých učeben, se stane něco velmi znepokojivého. Podívejte se sami. Kus dřeva z rozpadlých hlavic se zdá se sám od sebe pohne a nedlouho poté se stejně tak zavřou i dveře do místnosti. Tohle autora velmi vyděsí, což jde slyšet i z jeho těžkého dýchání. Po chvilce se vydá pryč z místnosti, kde však aktivita zdaleka nekončí. Podívejte. Nejdříve je docela těžké cokoliv zachytit. Když ale video zpomalíme a zesvětlíme, tak si všimneme zvláštního obličeje, který se na autora dívá zpoza rohu. Gabriel vyběhne do temnoty a livestream hned na to ukončuje. Někteří diváci si myslí, že tohle možná mohl být jen bezdomovec, který si dával pozor, kdo se mu potuluje po teritoriu. Já si osobně také nemyslím, že šlo o něco paranormálního, ale tak bych se také přiklánil spíše k této variantě. Jaký pohled máte na tohle video vy, však nechám samozřejmě opět jen na vás samotných. O tomto živém vysílání se mi nepodařilo najít mnoho informací, ale i přesto jsem mu musel do tohoto listu zařadit, jelikož ukazuje něco velmi zvláštního. Vidíme na něm dva muže, kteří jsou uprostřed reportáže aktuálních zpráv z okolí. V tom se však stane něco, co ani jeden z nich nečekal. Podívejte. Čiste nos dicen por acá. Aquí prohibida la pólvora. Ah, todo mundo revienta. Mira, mira. ¿Viste? Así es. ¿Viste el vaso que corrió para allá? Okay. No sé si lo vieron. Basta. Jedna ze sklenice sama od sebe posune o pár centimetrů. Očividně zmatení, oba hodí zvláštnost za hlavu a pokračují dál. Možná pravo později přiznal, že cítil silný, nepopsatelný pocit na jeho zádech jen sekundy předtím, než se sklenice pohnula.
Taktéž odmítl jakékoliv spekulace o tom, že se jednalo o hoax nachystaný produkcí. Po skončení zpráv poté také zkusil sklenici posunout, ale ta byla údajně jako přilepená a nešla vůbec zvednout. Je si 100% jistý, že byl tento incident paranormální a prý na něm zanechal velmi zvláštní pocit, kterého se jen tak nezbaví. The Hamily Family je rodinný TikTok účet, kde autoři nahrávají všelijaké zábavné videa. Od těch ze života až po různé taky dost děsivé tanečky. Kromě těchto hrozivých tanečků se však zdá se v jejich jinak klidném domě odehrává i nějaká záhadná aktivita. Nejvíce této aktivity se děje v kuchyni, což můžeme vidět i v následujícím záznamu živého vysílání. He's not catching ball with you? Yeah. You need somebody to play ball? Když si muž povídá se svou dcerou, tak se lednice v pozadí sama od sebe otevře. Otočí se zrovna ve chvíli, kdy se dveře zavírají a jde se podívat, kdo zatím stojí. Když se však přiblíží, tak se dveře otevřou znovu, což ho očividně dost vyděsí. Muž se rychle vrátí zpět a živé vysílání krátce poté ukončuje. V dalším záznamu jde vidět ještě více aktivity z jejich údajně posedlé kuchyně. Podívejte. Go away. Matka má zdá se k entitám trochu jiný přístup a hned jim poručí, ať jdou z jejich obydlí pryč. Go away. O pár sekund později se předmět pohne po druhé. Kdyby tyto aktivity stále nebyly dosti přesvědčivé, tak vám ukážu ještě poslední klip, na kterém je aktivity vůbec nejvíce. Hey girl, you ready to take a nap? No. No? 5 more minutes, then we have to go sleep, okay? We're gonna have to turn Peppa Pig off. No. I'm sorry, I know. Kdo nebo spíše co si tedy myslíte, že je odpovědné za zvláštní aktivity na těchto záznamech? V roce 2020 přišel papež František udělat proslov do svého okna. Tato událost byla vysílána několika stanicemi, které všechny ke konci proslovu zachytily něco velmi zvláštního. Podívejte se sami, co se stane. It goes bye-bye! Když se papež otočí, tak se najednou zastaví a chvíli nehybně stojí. Poté jen tak z ničeho nic zmizí do čistého vzduchu. Mnozí věří, že se jedná jen o bezpečnostní protokol, který má zabraňovat pokusům o atentát. Další jsou si pak jisti, že toto doopravdy nebyl papež František, ale spíš nějaká entita vydávající se za něho. Já sám nevím, co si o tomto videu myslet, a tak budu rád za vaše názory na tohle video. Tato fotografie se na internetu v posledních pár měsících stala dost virální a já sám jsem ji viděl už několikrát. Vidíme na ní reportérku na nějaké pláži a za ní zvláštní tmavou postavu. Zkoušel jsem několikrát najít zdroj této fotky a nakonec jsem dokázal najít originální video. Tady je. Be beginning his protest right now, and he's going to be at a bunch of other Walton County beaches throughout the day, and why he is dressed the way that he is. Daniel? Thank you. Yeah, I'm here today to try to
make a point that we need to, I think it's premature that we... Reportérka zde mluví do kamery v živém přenosu, když najednou přijde do záběru smrtka. Reportérka muži v kostýmu předá mikrofon a ten se začne mluvit o nebezpečí šíření viru a že by měli všichni zůstat doma. Ač teda fotka nejdříve vypadala docela děsivě, tak jde spíše o pravý opak. Pokud jste si tedy jako já nejdříve mysleli, že jde třeba o nějakého hlupiče, který ženu v živém přenosu okradl, tak jste se mýlili. Snad příště. V únoru 2020 se rozhodla televize Capital TV zhromaždit desítky lidí na pláži v Peru, kde je prý často vydáváno UFO. Pořadatelé si nemysleli, že se něco stane, ale ke jejich překvapení se mýlili. Está encima de la playa, no está en el cerro, miren. A ver, todos tranquilos, por favor, están grabando con los celulares lo que estamos viendo. Es una luz muy potente que se está acercando en estos momentos al campamento. Se está acercando al campamento. Uprostřed vysílání si někteří přítomní všimli záhadného světla nad mořem, které zářilo čím dál tím silněji. Někteří lidé začali na světlo mířit svými lasery, na což zdá se zareagovalo. Do tohoto dne nikdo nedokázal přesně říci, co tohle světlo bylo. Někteří říkají, že zde byl jen někdo se svítilnou a že bylo vše jen nahrané. Ostatní ale argumentují, že takto silné světlo nikde na světě neexistuje a že se muselo jednat o něco nadpřirozeného. Ke které skupině se řadíte vy?